Edukou jsme dnes zavítali do Semil na místní burzu škol a pracovních příležitostí. Už vás tedy zaujala nějaká škola? Ano, mě zaujala Zdrávka anebo ještě umělecká škola. Mě taky zaujala Zdrávka a umělecká škola. Byla to elektrikářská škola. Tak mě určitě peďák, a nebo obchodka, obchodní akademie. Mám velkou radost, že se zase dneska koná burza středních škol. Je to akce, nad kterou mám možnost vzít záštitu jako starostka města Semily. Je to totiž mimořádná a skvělá příležitost hlavně pro studenty, kteří se vlastně mohou seznámit s tím, jaká široká nabídka je školství v širokém regionu. Je to pro nás zásadní a důležité, protože mladí lidé jsou naše budoucnost a když si vyberou obor, který je bude bavit a kterým budou spokojení, tak je to velmi důležité pro celou společnost. Takže děkuji velmi ze srdce všem organizátorům, kteří se na této akci podílejí a jsem ráda, že se koná v Semilech. Moc děkujeme. Přijde vám místní burza škol přínosná? Určitě, všechno jsem si prošla tady s kolegyní a myslím, že je to přínosem. Záleží taky na těch dětech, jestli trošku se jako poptají, co a jak. A už víš, co bys jednou chtěl dělat? Autotronik nebo automechanik? Asi půjdu na pedagogickou školu. Já se rozmýšlím, že buď tesař nebo truhlář, něco takového. Chtěl bych být buď účetní nebo podnikatel. Stojím zde s hlavní organizátorkou Semilské burzy škol a pracovních příležitostí s paní Věrou Jezelovou z kontaktního pracoviště Úřadu práce v Semilech. Dobrý den. Dobrý den. Na jaké akci se tedy momentálně nacházíme a jaká je její cílová skupina? Momentálně se nacházíme na akci Burza středních škol a pracovních příležitostí. Pořádáme už 28. ročník a pracovních příležitostí to je 4. ročník. Takže spojili jsme vlastně střední školy zároveň s firmami, takže propojujeme teorii s praxí. A kdo tedy celou akci pořádají? Samozřejmě pořádá krom Úřadu práce, máme i, to je spolupořadatelem je okresní hospodářská komora v Semilech, dále je to Liberecký kraj a je to město Semily. A kolik je předpokládaný počet letošních účastníků? Liberecký kraj nám každoročně přispívá dotací na svoz žáků 9. tříd sem na tuto akci. Takže letos jsem vlastně napočítala, že nám přivezou 5 autobusů, nám přiveze 498 žáků z 9. tříd ze škol Semilského okresu. No a na tu burzu pracovních příležitostí, jejíž je 4. ročníkem, tak vlastně se pozvalo asi 350 nezaměstnaných lidí, hlavně mladých, kteří tady mají možnost promluvit s personalisty, mají možnost se zeptat na volná pracovní místa a vlastně přímo získat informace, jaké pozice si ta firma vlastně vyhledává a žádá. Takže jaký je přínos celé této akce? Já bych řekla, jak už jsem opakuju se, je to propojení teorie s praxí, vystavuje tady 37 středních škol, 10 zaměstnavatelů, takže ty žáci i nezaměstnaní mají možnost se vlastně tady získat ty informace jednak o oborech, které se vyučují na školách, o vlastně takových předpokladech vůbec pro studium na těch jednotlivých školách. Jsou to školy nejen ze Semilského okresu, ale i z Hradecka, z Pardubicka, jsou tady z Hořic, takže ze širokého takového velkého okolí. No a ty nezaměstnaní si myslím, že než by obcházeli jednotlivé firmy, tak vlastně bychom jim to tady naservírovali v tom předsálí. Dobře, děkuji moc, nashledanou. Nashledanou.